Čaute lidi, co se nám všichni koukáte, já jsem Tomáš. Právě tady seděl Aleš Olejník, Dukla. Tady ta hospoda se jmenuje Derby. Přesně tady seděl Aleš Olejník. Jestli to znáte, je to Fighter Clash of the Stars. A chci vám něco ukázat, kde co dělal. Jeho video se jmenuje, jsou tam moje dva kámoši, Mára a Zdenda. Jmenuje se to Crazy Boys, Aleš Olejník, dejte to tam. A tam bude Aleš Olejník versus Aleš Olejník něco, vlog tam bude. A bude tam Zinda s Alešem Olejníkem a Mára. A budu tam dělat takový vlogík. A chci vám ukázat, kde dělal takový blbosti. Čau. Tak přesně tady dělal Aleš Olejník blbosti. Za chvilku vám to ukážu. Přesně tady se takhle houpal. A dělali blbosky a málem spadl, tak se na to určitě podívejte. A ještě jednou reklama, to video se jmenuje Crazy Boys, Aleš Olejník, dejte to tam, bude tam vlog a bude tam vidět Aleš Olejník, Mára a Zdenda, bude tam jinam sáno Zdenda na mikině Benter, tak se běžte okamžitě podívat, protože to je strašně dobrý, takže reklama. Ještě vám tady dám reklamu na hospodu. Počkejte. Ta restaurace se jmenuje Derby. Tak se běžte podívat.